se uličkou To je piče ten alert. Musíme za Vanilou, ulička, budeme vyjíždět. Jsem spálený vapo. Jedeme stále v uličkách. 350 kolegů. Pokračujeme v uličkách. Jau. To vezmeme na dálnicu. Ježiš. Veslek je Boulevard. Kámo, to je Magor. 1050 vozidla, 1050 primary jednotky box. A few moments later. Kámo, Tímto vás, Andrew a Mio, prohlašuji za muže a ženu. Gratuluji vám a nyní si vyměníte svůj první manželský polibek. ještě řekla ano. Aha, nemáš pravdu. To není situace. Já se omlouvám, vypadl mě kus textu. Já se nechci o tebe starat asi. No, aha, já jsem chtěl říct, ona je taková neschopná Bianka, víš, ona neumí ani řídit popravdě. Jebe ti. Co děláš do pracu jako mechanik? Tak jsem jí dal jenom Já písečku. umím řídit. Já jsem meleš. Však tady nevíš, kde je pedál. A ty zrovna víš, jo. Tak na jaký straně pedál. No, tak No, pedály to máš je dva, pravda, že jo, to když je je to pravda. automat a když tři máš, když je to manuál. OK. A kde, dobře, mě zajímá, kde je pedál na plen? Pedál na plen? No. No, povídej. Levo. Tak ty vole, tak A jsi pičo. Ty vole. Čau. Kam jedeš? Já mám dost. Výstup toho, ne? Pomoc, počkej, já jsem Tady no. Oni odjeli, ne? Ne, jo. Tady je jedno auto. Bacha, stoj, spajky! Ohni s tím. Ne, já je zbiju prostě. My nás League jsou challenge. Pokračujte. Tak kopni do Takový týpe. týbedy. Ať fans to nečeká. Jsou dlouhý schody do nebe. Až dreka daleká. Dobrý, vzal jsem čáru. Už jednou nepamatuju, jak to bylo. Nabij si! Kam jdeš? Tam je průser! Tam je! Schovaný! Máme jí prosím tě ticho, jo, tykon. Schovaný! No, ti to... Tady? Za náma je, myslím. Proč je ticho najednou? Tu je. Pičo. Když chceš? Ne. Můž mi. No to je jedno, Někam je ten kůň. Piči fix. Jsi kopne. tatičko. Jsem to tak věděla. Bereš drogy. No občas no, fentanyl. Já taky. Ty vole. Cože? Fentanyl je fentanyl prostě. Jsme jako se to fakt si- jako úplně hledali, víš co, jsme se našli prostě. Ty vole fentanyl, a máš na fentanylový bramburky. To jsem ještě neměla. Fakt ne.